Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího takového videa. Tentokrát je to opět z práce a chci vám ukázat, jak lidi by měli třídit odpad. Toto nejsou veřejně prospěšné práce, ještě jsem nikoho zatím nezabil. A můžete mě věřit v jedné věci, je to opravdu občas síla, co lidi vyjazují do košů na veřejnosti, tak jak máte klasické odpadkové koše třeba na zastávkách, tak do těch košů. Tam jsou schopni vyhodit i domácí odpad, protože někteří černí občané této republiky, jak si nemají doma popelnici, tak to hod přistaví ke kontejneru, však nějaká piča z města obce to uklidí. Kurva bych to lískal na jednu hromadu, ale což, aspoň si tam najdou občas jaký ty skvosty. Ano, dámy a pánové, toto se musí přebrat. Plasty zvlášť, plechovky zvlášť, tohoto klidně můžete házet do žlutých kontejnerů, to je úplně v pořádku. Ale říkám, tohle to nejsou odpadky z popelnic. Tohle jako klasických, co máte doma, jo, tohle to jsou odpadky z popelnic, co jsou na náměstích, na zastávkách. Chápeš to? Děkuju. Jak vy vidíte, tak tam lidi hážou i takovéhle věci. Svačiny a podobné věci. Takže dámy a pánové, co máte děcka, prosím vás, nedávejte jim ty svačiny, to je zbytečný. Normálně to je zbytečný. Ty děcka si toho nevážejí, oni si toho neváží, vyhodí to a je to. To radši jim zaplaťte svačiny ve školách, uděláte nejlíp. No, je to na vaší peněžence a na tom, jak vy jste movití. Ale fakt, já bych tohleto nechal přibírat ty děcka. Fakt bych to já udělal, protože ty děcka si toho nevážijou, oni si nevážijou poloviny věcí. A já jako zaměstnanec to musím přebírat, ale baví mě to, o to jde, že někdo k tomu má odpor. Já ne, já nevím, proč mě to prostě baví. Jo, mám na to rukavice, používám, že potom se okoupu, že jo, hlavně si ruce tohleto a baví mě to. Nevím, jak to děláte vy, jak to tam máte vy přizpůsobený, ale mě tohle to prostě baví. Protože to je normální plechovka, dámy a pánové. Tohleto, kdybych 3 tečky mohl, jo, což můžu, ale musel bych to odvízt daleko. Zmačkat a měl bych tohoto už 2 pytle. Takže bych měl takový malý přivídělek ještě navíc, protože to je hliník. A takovej, když máte pytel, tak máte třeba 100 korun. A to už je něco, 100 ke 100 a máte co? 1 000 000. Jinak děkuji moc, že jste se dívali na tohleto video, je to první video od roku 2025. Doufám, že jste strávili svátky báječně, že jste si užili Silvestra, že jste neměli moc velkou kocovinku, tak jak já, a uvidíme se na dalším videu a nebojte, streamovat se bude, ještě se má dohrávat Quickside, vole, a tak dále, víš jak. A děkuji moc za to, že mě odepisujete, sice nic moc, ale dobře. A mějte se báječně a opět u nějakého takového dalšího inteligentního videa. Ahoj a tříčte odpad.